My vás tady vítáme v naší posteli. Já vás vítám, já jsem Radek, tohle je Lucka. Budeme si povídat tady v naší posteli, aby jsme byli pěkně uvolnění, protože v krajní sakrální józe se na to velmi dbá, aby bylo tělo uvolněné, aby ta energie mohla proudit. Takže dneska budeme ležet v posteli, kde už jinde bychom se měli uvolnit. A taky, když začínáme hodinu, tak si právě takovýmhle pocitem zpřítomňujeme uvolnění. Že si vzpomeneme, jaké to je, když jdete spát. Přesně tak. Takže si budeme povídat o té naší kraniosakrální józe, o všem možném kolem ní. Takže v podstatě můžeme začít tím, co vlastně ta kraniosakrální yoga je, protože kraniosakrální je to takový zvláštní název. Dokonce se jednou stalo, že nám paní přišla to na kurz jenom proto, že ten název se jí to líbil, jinak vůbec to nevěděla, o co jde. Takže přišla jenom proto, že se jí ten název to líbil. Takže hodně lidí se nás ptá, co to vlastně je, že kranio, to sakrání, zní to tak jako trošku tajemně, takže... A přes toho všichni máme, ten kraniosakrální systém. A někomu funguje lépe, někomu míň, takže... Někdo o tom ví, někdo o tom neví. Takže my se to snažíme s tímto systémem trošičku pracovat. Doktor Applinger v Americe jako mladý lékař držel míchu a ta mu pulzovala v dlani. A ty pulzy nebyly nikde vypsány, napsány, co to je, proč to tam je a co to dělá. A přišlo se na to, že je to vitální síla, která oživuje ten centrální nervový systém díky mozkomíšnímu moku, který pulzuje přílivem a odlivem. Tak, já bych vám ještě ráda řekla, proč se tohle naše povídání jmenuje pod peřinou, protože se mi zdál sen o Jardovi Duškovi, jak mi ve snu říká, pojď se mnou pod peřinu. A protože já jsem dělala techniky, při kterých jste si vědomi v tom snu, co se vám zdá, tak jsem mu říkala, víš, ale já už spím. A on mi říkal, to nevadí, víš, co je nejlepší, usnout ve snu. Takže jsme spolu usli ve snu pod nějakou velkou duchnou peřinou a opustili jsme tenhle náš dimenzionální svět a úplně do jiný dimenze jsme se usnuli. Takže proto pod peřinou, protože pod peřinou se dějou takový zajímavý, zvláštní věci. A všechno je uvolněné, to tělo je v noci uvolněné, a o tom my se hlavně bavíme, jak lze mít i v silových pozicích tělo uvolněné. Ano. A ještě mě to napadlo, když o tom mluvíme o této posteli, protože já si myslím, nebo mám takový pocit, že vždycky takový ty jakoby nejlepší věci, nebo takový ty, co nám to přicházejí, ty... Myslíš děti? No, děti ne. Vznikají v posteli. Vznikají. Vždycky přijdou tak jako ráno, když se člověk probudí, tak přijdou ráno, proto my vždycky, když se stáváme, tak pak si třeba hodinu to povídáme tady, pijeme kafe, dneska teda kafe nemáme, nevím proč, ale budiš. Protože není ráno. Takže tyhle ty věci se stávají hodně ráno, přicházejí takový ty inspirace. Takže Ráďa je mistr republiky v lukostřelbě. To ale není společně zase s kraniosakrální má a cvičí, je to lektor kraniosakrální jógy. A my ty principy z té jógy dáváme i do života. Není to jenom o tom, že bychom... To je pravda. Jenom cvičili a... No, my hodně teda pracujeme s těmi pocity, protože v té kraniosakrální józe tam hodně pracujeme s tím uvolněním, ale takovým tím, že si vlastně sami vejdeme do toho pocitu, jako když jdeme spát do té postele, jako jsme tady, a teď se vlastně uvolníme. A když to tělo vlastně uvolníte a pak si ještě vejdete do toho pocitu uvolnění, tak najednou to zjistíte, že vlastně to uvolnění se dá ještě rozšířit, ještě jakoby je to... Větší a najednou to cítíte, že tam ještě jakoby ten prostor stále je. Já mám pocit, že
prostě my jsme ty tvůrci toho našeho života, prostoru, i když se to nikdy nezdá. Ano, nejdůležitější asi je pochopit, že ty pocity vytváříme my sami, že nejsme jejich oběti. A pochopit to, že když je tam hněv, tak už tam nemůže být radost. Tak když je tam radost, tak zase tam nemůže být ten hněv. Takže když rozvíjíme vlastně ty pocity milující laskavosti, radosti, tak to vkládáme do toho pohybu. A je zajímavé, že když si jenom vejdete do pocitu, jaké by to bylo, kdyby to všechno bylo volné a uvolněné, že my ten pocit v sobě máme. Máme ho v takové databance. A ta databanka je nám všem přístupná, protože vy si můžete teď v tuhle chvíli uvědomit, jaký je to pocit, to uvolnění. Jaký je to pocit a přehrát si ho v té hlavě, zpřítomnit se ho. No, protože v nás to všecko je, jak ty říkáš, říkáš, že už v tuhle tu chvíli jsme všichni osvícení. Jo. Ale kdo to ví, že my vedeme to debaty o tom, sice to je fajn, že jsme to osvícení, to je to perfektní, ale my o tom nevíme, že jo. A co teď s tím, že jo? Ale včera jsme přišli na to, že osvícení je osvícení. Přesně tak. Není to osvícení, ale to osvícení, protože ty to umíš teda líp říct, protože jsi to studovala, na to přišla teďka americká věda. Což se už se teda ví to dávno už, jo, takže oni na to přišli znova. Že se dal stimulovat centrální nervový systém právě tím světlem. I buňky si povídají světlem. A mně se stalo, když jsem byla před lety v ašrámu, 2 měsíce, v jogovém ašrámu, při meditaci večer, že najednou jedna stěna byla jenom světlo. A nestalo se to v nějaký hluboký meditaci, ale v takovém hlubokém uvnitřnění bhakti jogína. Kdo nevíte, co je bhakti, tak to je taková ta láska. Prostě si vejdete do pocitu toho hlubokého jáství, božství. Jak to říkal Eduard Tomáš. A je to tam. Dělal tu dudu a bylo v srdci. A nebyla jsem tam sama. Takže to světlo nebylo jenom o tom, že by se mi to zdálo jako halucinace. Byli jsme tam dvě a obě dvě jsme viděli to samé. Takže možná ten náš svět není až tak reální, jak se nám zdá. No to je ta otázka. Jaký je ten svět vlastně? Jestli to je realita, nebo sen, nebo co to je? No ale zajímavý, můžeme hýbat? Zajímavý bylo, že na to reaguje tělo. Že to tělo potom vonělo. Jsem jela domů na kole s ašrámou, mamka mě říkala, jaký mám nový krásný parfém, a já jsem byla jenom spocená. Takže tam dojde opravdu k nějaký alchymistický věci, že se něco odehraje v tom samádhi. No a to je vlastně jeden takový ten důvod, proč vlastně tady ta yoga vznikla, aby jsme vlastně těm lidem vlastně ukázali takovou tu starou školu nebo starou jogovou školu, v novém kabátě. Jo, že prostě těch jog je tady spousty to druhů jog. Proč ne? Ale většinou ty jogy se vlastně to zaobírají spíš jenom tím tělem. Jo, ale my prostě, tělesným cvičením. Tělesným cvičením. Ale my jsme chtěli trošičku jakoby se vrátit k těm to kořenům, kde se pracuje hlavně, nebo to hlavně jedna, která s tím tělem, ale taky i s tou myslí, vnitřními pocity, pochody, dechem. Víš, ono to tělo je pořád jenom to jedno. No právě, to už je starý, pořád stejný přes 100 000 let, jo, takže to musí fungovat. Jo, takže se vlastně to vracíme k těm starým, vyzkoušeným. Jak to říkal ten Patanjali? Jak to říkala, před naším letopočtem udělejte si pohodlí fásáně. Co to je? Je to ta tekutost. Je to prostě v té formě ten tekutý obsah. Udělat si pohodlí, povolit. Jo? Já když budu napřímená i do meditace, zaujmu dobře tu pozici, tak bych měla udělat toto.
popustit to napětí, udělat si pohodlí. A v tu chvíli můžou ty fascie, které taky vysvětlíme, co to jsou fascie, ty pojiva, mohou krásně proudit. My totiž, jak střílíme oba dva z luku, tak když nepopustíte to napětí, tak nikdy nezasáhnete správně ten cíl, jak potřebujete, protože nemůžou se dostat všechny informace o té koordinaci těch pohybů, protože lukostřelba je velmi koordinačně složitý pohyb, abyste zasáhli ten střed a musíte to dělat pořád stejně. No je to o tom, že i teďka vlastně ta věda, nebo věda to, v tom sportu se přichází na to, že nejlepší výkony jsou, když je to tělo uvolněné. Když ta vlastně ta energie, nebo já nevím, jak to říct, to je jedno, pro někoho to je to energie, pro někoho to je či, nebo to je jedno, když může vlastně proudit. A když to tělo je uvolněný, tak to tělo ví, co má dělat a udělá to maximálně nejlíp, jak může. Jo, takže teď vlastně i z hlediska toho sportu se přichází na to, že to tělo je lepší, aby bylo uvolněné, než aby bylo v nějaký tenzi nebo křeči. No na začátku všeho je mysl, říkal to už Buddha. Ano. Na začátku všeho je mysl. Mysl je původcem a mysl je tvůrcem. V každém případě díky nalezení kraniosakrálního systému a pochopení toho, že ten mozkomíšní mok dokáže čistit mozek, přináší látky významné pro fungování, opravdu zdravé fungování centrální nervové soustavy a ten rytmus je hodně důležitý, tak my do té jogy, do těch asán vnášíme ještě to, co už zná kraniosakrální terapie delší dobu, a to je pumpování. Já jsem četla nedávno na internetu, bylo to na Wikipedii, a bylo tam o mudrách. A všichni, kdo cvičíte jogu, víte, že mudry nám dokážou určit, odkud budeme dýchat, kde bude to centrum dechu, jestli to bude ten břišní dech, střední dech nebo horní dech. A vlastně jsou to polohy rukou. Na Wikipedii bylo napsáno, že to jsou jenom religionistický gesta. Takže my se doslova dostáváme do toho, že odkrýváme další zapomenutá tajemství fungování, jo, spojitostí v tom těle. Takže právě se zjistilo, ta kraniosakrální terapie, která vychází z kraniosakrální osteopatie, což vám taky vysvětlíme, tak vlastně zjistila, že pouhá gesta rukou, otvírání a zavírání stimulují ten centrální nervový systém právě skrze tu míchu. Že ta mícha pulzuje a my tímhle otvíráním a zavíráním dokážeme vlastně ten puls změnit, zrychlit ho nebo ho zpomalit. A co ten vlastně ten puls to dělá teda, ten mozkomíšní mok? Co ten puls dělá? Dělá bubeníka, který bubnuje asi v takovémhle rytmu a vlastně určuje pro to tělo ten příliv a odliv, protože zdravé tělo je synchronní, všechny buňky se otvírají pro tu výživu a pak zase zavírají pro tu výživu. A to se děje neustále. A vlastně jsou tím mozkomíšním mokem podpořený. Víš, že se dokonce zjistilo, že jak vede mícha v tom durálním vaku, kde je ten mozkomíšní mok, který pouzuje tou tekutinou, protože pohyb je život, jak se řeklo, tak ona ta tekutina nevede až úplně dolů. Mm-hmm.
A z toho durálního vaku vychází další míšní nervy a tam ten mok prosakuje, takže on prosakuje nám i do těla. Mm-hmm. A my ještě tady máme takovouhle pomůcku, takovýhle sněhuláka. Já mám takovýhle sněhuláka, co jsem teď dělala na videu. A to se používá taky, je to taková zvláštní pomůcka, v podstatě moc lidí to neznají. A je to vlastně na lepší fungování mozkomyšního moku na vůbec centrální nervové soustavy. Dává se to vlastně tady za hlavu, jakoby pod uši. Ale takhle to, ne, jak to dělá Ráďa, jo? Ale normálně si lehnete na rovnou postel. Děláme to vlastně při relaxaci, kdy si vlastně dáváme tenhle ten bod, si dáme, jak jsem ukazoval, pod uši, lehneme si na ně a on nám tlačí de facto na čtvrtou mozkovou komoru, kde nám vlastně ten puls toho mozkomyšního moku, když tak, jestli to říkám to špatně, tak mě to opravdu zastaví. Na tu chvíli to zastaví a pak, když vlastně tenhle ten klidový bod dáme pryč, tak vlastně tam vznikne taková ta vlna, takže se ten mozkomyšní mok rozjede a rozjede se do toho mozku, vlastně nám omeje všechny ty cesty, protože ten mozkomyšní mok, nevím, jestli jsi to už říkala tady, že vlastně omývá nám i vlastně celý ty prostory v mozku, všechny kolem těchto neuronů, těchto spojení, vlastně nám ten mozek čistí. Vede podél hlavních tepen a žil, ale ve dne přináší spoustu látek. Čistí v noci. Čistí v noci, ano. Čistí v noci, když si usnete, tak mozek dělá jednu úžasnou věc právě díky tady tomu systému. Ten systém byl nazván glymfatický, byl nazván právě vědci v Kodani, kteří u myší objevili toto pulzování a to, co to dělá. A ten glymfatický systém, z toho jména už vám vyplývá, že lymfatický a glymfatický bude něco trošku podobného. A ono vlastně opravdu na krku se nám vlívá ten mozkomyšní mok do toho lymfatického. Proto my i máme pumpování, Ráďa vám ho ukáže teď, je to složené pumpování, které napomáhá tomu lymfatickému systému fungovat. Mm-hmm. To je tak, že si vlastně spojíte ruce před hrudník, před srdce, natáhnete vlastně prsty od těla, pokrčené lokty a vlastně pumpujeme lokty. Tak a tady všude máte ty lymfatické uzliny, oni jsou i tady, i tady, i tady a ty jsou stimulovány. Takže ten mok, ten lymfatický se tam krásně proproudí. Mm. A jelikož jak tady vlastně Lucka říkala, že se ten mozek umývá nebo čistí, to v noci, když spíme, tak vlastně potažmo je dobré mít ten dobrý spánek a chodit včas spát, ne ve 2 hodiny ráno, to v jednu, ale před půlnocí. Aspoň těch 10-11 hodin, protože do té půlnoci vlastně se ten mozek čistí, jestli to říkám správně. No, ono se tam děje taková zajímavá věc, která se děje i v meditaci. A to, že právě v tom rytmu toho usínání, v tom klidném, uvolněném usínání, se ten mozek nejvíc čistí. A to samé se děje potom i v té meditaci. Proto ta meditace je popisovaná, že když si sedneš do meditace, tak vlastně to může být za 4 hodiny spánku, když půl hodiny sedíš. Mhm. Takže to se děje v té první spánkové fázi. A právě tu první spánkovou fázi můžete i tím klidovým bodem, že si na něj lehnete na 1/4 hodiny, můžete ovlivnit velmi pozitivním způsobem. Tady to vlastně dělá, že nemáš potom v hlavě ani jednu myšlenku a Ráďa to zná, protože to používáme. A co je na tom zajímavé, že čím častěji to používáte, tím rychleji to jde. A my jsme ještě to neřekli, vlastně, co to vlastně z čeho je. Tenhle ten je ušitý profi bod, ale můžete si ho sami udělat pomocí ponožky nebo dvou ponožek, sáčku bílých fazolí. Malých. Nasypete je do ponožky, sklepete to, pak si z toho uděláte takový 2 koule, gumičkou to stáhnete a je to hotový.
Jo, takže nic na tom není, stojí to pár korun, hlavně to nestrkejte někam, kde je to vlhko, jinak byste měli z toho fazole za chvilku, záhon z fazoleba. Paní mi říkala, může se to prát v pračce, proto tam je ta druhá ponožka, že ji navlečete, vlastně máte to ve dvou ponožkách a ta jedna se svlíká právě na to, aby se mohla prát. Taky to snižuje horečku a my to používáme na začátku, protože přijdete hodně roztěkaní zvenku na tu hodinu a tohle vás během čtvrt hodiny uvede do velmi klidové fáze a je to hodně podobný pocit, jako když koukáte do blba. A zjistilo se, že byste do blba měli koukat, rádi koukáš do blba 4x za den, zhruba. Někdy koukám celý den. Aby mozek mohl zavnímat vlastně ty homeostatické mechanismy, protože když máte venku něco, co nás ohrožuje nebo velmi láká, tak primárně řešíme ty věci venku, ne to tělo, ne to vnímání toho těla. Důležité asi, co si myslím, je tak jako najít si v tom dni, v chvíli stačí 5 minut a jenom se posadit nebo zůstat, stát, cokoliv a úplně jakoby vypnout. Představit si, že máte v těle to vypínač a úplně vypnout a prostě jen tak zůstat, stát. A to tělo si pomaličku sebe samo to osahá, přenastaví se, je to to jako, jak jsme to říkali, když člověk kouká do toho blba, jo, tak vlastně jakoby se v tu chvíli se neděje nic, vlastně to tělo je úplně to zastavený, restartuje se a pak funguje dál a je to vlastně, má to nějaký význam. Takže... Ty jsi to řekl hezky, že je to o tom restartování. No. Že vlastně, když se něco kalibruje nebo restartuje, tak vždycky se to obnoví lépe, než to bylo předtím. Proto my taky lidem říkáme, zastavujte se. Lucka má takovou metodu, že vlastně lidem říká takovou, protože mi se jim ptají, a jak to mám dělat? Že? A Lucka říká, vemte si hrst fazolí, ty fazoly se, po fazole si různě dejte po bytě, po šatech, po věcech, to nastrkejte si je tam. A když náhodou na ní přijdete, tak si vzpomeňte na to, že se máte v tu chvíli zastavit. A ono to funguje. No, učil nás to Eduard Tomáš a paní Míla Tomášová. A můžete to s těma fazolema dělat i různá jiná cvičení. Takže i zavnímání, zastavení, prožití si, uvědomění si toho, tu všímavost můžete cvičit i s těmi fazolemi. A víš, že jedna paní si jich rozházela tolik, že pak nedělala nic jiného, než vždycky potkávala fazoly a zastavovala se. Takže na to pozor. A nebo jedna paní si to vzala na dovolenou a bytný jí vždycky ty fazole, když uklízel v tom pokoji, se sbíral. No i to se může stát. Takže my to používáme v té první fázi cvičení, ten leh na klidový bod, já to ještě dokončím a vlastně potom jdeme cvičit v takovém tom příjemném alfa stavu. Toho flow. Ono flow, já bych ještě ráda řekla, co to je vlastně flow. Všichni se snaží dostat do flow. Flow znamená takový to uvolnění, vypnutí. Ale ono je to hodně o tom těle. My si někdy myslíme a strkáme ty emoce, ty pocity, ale i city strkáme jako mimo tělo. A oni jsou v těle. A ono to úplně špatná nálada. Vám vždycky říká, že něco v tom těle nefunguje ideálně. Takže vlastně, když chcete dosáhnout flow, tak je potřeba dosáhnout odezvy těla, která by byla uvolněná. Jakmile jsme napnutí, jakože teďka jsou jogy, že cvičíte a vlastně zapínáte, zatínáte ty svaly. Ale tohle u nás neuvidíte. U nás uvidíte takový ten přirozený ajurvédský pohyb, který je právě ne pozor, ale pohov. To znamená, že já pořád vlastně to cítím, že to není, že byste nějak to švindlovali, to cvičení, ale naopak je to v tom proudění. To tekuté tělo může proudit.
jasně, a pak je to o tom, že si tam vlastně hraju s těmi to pocity, že? Abych já byl tvůrce, že se dostanu do nějaké pozice a teď si tam dám ten pocit, dám si tam pocit ještě většího uvolnění. A teď cítím, jak to tělo úplně jakoby se uvolní a ještě to jde kousek dál. Prostě a pozorujeme to, že? Hrajeme si s tím, že? Jo, a jsme my ti tvůrci. Takže tato yoga je pro všechny. Můžou to cvičit lidi na vozíku, jakože máme v lekcích taky. A můžou to cvičit i tělesně postižení, ale i úplně zdraví. Dokonce máme občas někoho s roztroušenou sklerózou nebo Parkinsonem a těm třeba to pumpování dělá velice dobře. A nemyslete si, máme i silové pozice a dokazujeme, že vlastně ty svaly se mohou stimulovat jiným způsobem, právě takovou hlubokou koordinací jednotlivých skupin a ty cviky jsou vesměs hodně tekuté a koordinační. No. Tak jo. Tak součást thajské masáže, těch 90 minut, co my cvičíme. Která vlastně jde po cvičení. Je vlastně relaxace, cvičení a pak je thajská masáž. Další část. Aby se lidi dotýkali mezi sebou. Takže ten dotek je naše přirozenost. A ta thajská masáž dělá ještě jednu výbornou věc. A jde nám pomoct kocour. Dělá jednu výbornou věc a to vystřeďuje centrální kanál, právě tu páteř. Tak, teď vám kočka ukáže thajskou masáž. Tak, takhle, přesně takhle masírujeme thajskou masáž. Výborně. Měla by se do toho víc kývat. Právě tím kýváním v té thajské masáži se dosahuje toho vystředění té páteře. Je to čtvrt hodina a potom následuje ještě aplikovaná meditace. A tak, ale mě už to bolí. Tak, natáhni se. Aplikovaná meditace je proto, abyste to mohli aplikovat doma. Dneska se pod názvem meditace hodně mluví o vizualizacích. Vizualizace jsou přípravné meditace. No je to vlastně práce s tou myslí, protože ta mysl, co takhle i ze své zkušenosti mám i od těchto lidí, co nám říkají, tak prostě s tou myslí máme problémy, protože ta mysl stále pracuje, vymýšlí nový a nový to věci a vlastně posadit se a zůstat v tom klidu a nechat tu mysl být je pro někoho hodně, hodně těžká věc, takže tam pracujeme s tou to myslí a učíme se tu jít. Mysl jakoby nechat být, jako ne, protože co já mám co lidi, oni říkají, že prostě jdou proti té mysli, že jakoby... Oni se snaží. Jako oni chtějí, aby ta mysl byla pryč, aby myšlenky to byly pryč, tak jdou proti těm to myšlenka. Jenomže to je cesta do nikam. Posilujete ty myšlenky. Ano. Takže my jdeme až za ty myšlenky do toho vědomí a vědomí je až za myslí. To vědomí je všude. A vědomí je nejlepší učitel. Když si budete vědomi svého těla, svých emocí, svých myšlenek, jste tvůrci. Přesně tak. Takže já vždycky říkám, nechte myšlenky být, nedělejte vůbec nic, maximálně buďte pozorovateli, pozorujte. A co takhle i hodně říkám, meditace je dlouhá cesta. Nejde to hnedka, to lusknutím prstu někdy. Ty lidi mají to představu, že se to posadí jednou, to dvakrát a už to tam bude, už tam něco se bude dít a už budou mít, já nevím, to zážitky nějaký a samozřejmě i to se může stát, ale většinou to tak není. Takže jsou to spíš takový mystický dary z toho minula, když jsme se snažili a nikdo nevíte, jestli jste se v nějakém minulém životě nesnažil opravdu. Takže důležité je jít za tou pravdou, pak všechno ostatní vám bude přidáno. Ano. No a to by byla taková hezká tečka za tím povídáním naším. I kočka odchází. Takže my se loučíme z postele. Takže se mějte hezky.
Subham astu sarvat jagatam, šťastný, ať jsou všechny bytosti na této zemi ve vesmíru. Om. Om.